Čau lidi, dneska vám chci jenom říct, že toho nevyšlo žádné video, takže vám chci říct, že videa budou vycházet zítra možná nějaký videa, to je jenom prostě, abyste věděli, že jsem zase neskončil, protože už 2 týdny nevyšlo video. Sorry, že jsem tak prostě zadejchaný, já jsem byla teď na bazéně, nebo v bazéně a hráli jsme hoňku. Teď jsme v Praze, ne v Olomouci, jsme na návštěvě na víkend. V Praze teď jsem prostě v pokojičku, kde je Dan. A jsou ještě tady další mý kamoši a zítra, a dneska odejdeme teda. Ne zítra, dneska. A zítra by mělo být video na YouTube, takže... doufám, že to nějak zvládnu editovat. Protože jsem si nainstalovala nový program, který by měl stříhat prostě videa a tak, takže doufám, že se vám to bude líbit. Ještě to jako jsem fakt jako se snažit, abych to udělal. A tak no, takže doufám,